Revitalizace nádražní ulice. Neprůjezdnost další ulice v Mimoni sužuje nejednoho občana. Zvlášť když se jedná o ulici vedoucí ke zdravotnímu středisku a k nádraží. Nicméně i ulice stárnou a čas od času je třeba je opravit. Nádražní ulice se bude brzy těšit z nových rozvodů, povrchu a chodníků a s ní i my všichni, kteří ji budeme používat. Od určité doby sužuje občany města Mimoně humanizace nádražní ulice. Já mám u mikrofonu pana Jaroslava Filka. Dobrý den. Dobrý den. Tak asi nejvíc lidi zajímá, jak dlouho to bude trvat. No, celá zakázka je rozdělána na dvě etapy. Letošní rok se bude dělat spodní část nádražní ulice, příští rok potom horní část nádražní ulice směrem k vlakovému nádraží. Jaký je vlastně důvod k tomu, že nádražní ulice vypadá tak, jak vypadá? V celém městě v návaznosti na minulé akce probíhají výměny sítí ve spolupráci se Severočeskou vodárenskou společností, kdy se vyměňuje kanalizační a vodovodní potrubí podle toho, jak je to naplánováno a potřeba. A my jako město zabezpečujeme povrchy těchto ulic po rekonstrukci těchto sítí. Vždycky, když se dělá takováhle nějaká obří oprava, jestli to tak můžu říct, tak většinou se naráží na nějaké nedostatky. To potrubí je staré, už je to letité, vždycky, když se někam kopne, tak je to jako dost složité. Může se třeba stát, že se to protáhne, nebo stávají se vám i takovéhle problémy? No, vzhledem k tomu, že už polovina spodní část, která je z hlediska sítí skoro hotová, tak ty problémy nenastaly. To, co se udělalo, tak se povedlo a bez nějakých velkých problémů. Jen drobné věci se vyřešily na místě, čili teď Severočeská vodárenská tu spodní část končí a my v koncem června nastoupíme na konečnou úpravu povrchů, chodníků a okolí. Tak a protože jste říkal konečná úprava, ale ještě tady budeme mít druhý rok, ještě vlastně nás to čeká příští rok, přestože Mimoň má poměrně dobré objízdné trasy, bude třeba přes zimu ta nádražní ulice zprovozněna aspoň v nějaké části a zbytek poskáčeme po kamíncích? Přes zimu bude zprovozněná celá, protože předpokládáme, že spodní část bude ukončena září, říjen maximálně a nastane zimní přestávka, kdy se stejně pracovat z hlediska stavebních materiálů tak dále nedá. A zahájíme druhou etapu až pravděpodobně v březnu příštího roku, kdy zase nastoupí nejdříve Severočeská vodárenská, která vymění kanalizační a vodovodní řád. Ale vzhledem k tomu, že tam je problém, kdy při uzavírce spodní části bylo možné najít objízdné trasy, tak při uzavírce horní části ty objízdné trasy nejsou. Čili tam budeme muset postupovat jinak, čili tam tu silnici podélně rozdělíme na poloviny, v jedné se bude stavět a v druhé se bude jezdit, tak aby provoz zůstal zachován, zejména protože i průmyslový areál, který je potom tam vzadu, tak tam jezdí i kamiony a musíme zabezpečit, aby nezůstal odříznut od světa. Současně s úpravou sítí nebo s opravou sítí se budou dělat na nové povrchy, bude se tam vysazovat nová alej stromová a budou se tam dělat zálivy pro parkování, tak aby lidi mohli parkovat i u chodníků. Co třeba chodníky tady za námi? Zrovna jsou takové už jako různě překopané chodníky. Chodníky celé délce budou nové, zejména v té spodní části, kde je to opravdu ve špatném stavu, tak tady bude udělan nový chodník, který bude hotov ještě letos. Tak, občané už vidí, na co se mají připravit, ale co bude dál? Říkal jste, že vlastně to bude postupná oprava různých ulic. Jaká bude další? Ještě nevíme. Ne, zatím nevíme, plánujeme, je v plánu ulice Široká a okolní ulice, které na ní navazují, kdy zase Severočeská vodárenská má v úmyslu vyměnit kanalizační a vodovodní potrubí v určitých úsecích, které jsou špatné a my samozřejmě v návaznosti na to budeme za nima postupovat a měnit i povrchy ulic, případně dělat chodníky. Tady u nádražní ulice jenom pro doplnění chci říct, že stávající alej, která tam je, tak bude celá pokácená, nicméně na její místo bude vysázena alej nová, tak aby ta zeleň zůstala zachovaná a charakter ty ulice se nezměnil.